تناشد تسوي مويش أبرا ما متوارا حي عسي برو عوصان تكس Deixa, ti si ne zoberem Budoga, ale to... Tu máš 3 zalezené. Tu Ačko hází tým složně. Tím toho jdem. Asi tam jsem teď. Ne! Jeden je v tej budově, what? Oh ne! Sakra, já jsem to tušil, ale že to udělaj. A oni šli hrozně rychle. Ano. Já jsem to nestihl ani hlídat. Tento Divin Mer, kurva, ten má tak... Skoro jsem zjistil vlastního teammatea. A však, nic si jdeme tím. Dobre, pojme B, pojme normál fast B, já berem Budoga. Okay, okay, ber bombu. A ber bombu. O, oh, je tam vzadu, bacha. O, oh, wow, já se na ně běžel. Ty vole, ty rašuj jak retardi, fakt. Ty vole. Já ani nevím mocky, oh. Co? Nic, já, ah, asi by jsme nemali to. Pojďme slovo, tohle nemá cenu. Jo, já si beru Remingtona. Search and destroy. Tak to radí, ne? Tohle bylo špatný. To jsme na kokota rašli. No. Ano, přesně. Stav proběh, prostě si vůbec nechci tam. Jeden beb. Nice, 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 nice. Nice. Tak. Oh, Knifeball má příbečku. Let's go. Let's go. Nice pick, toto bol dôležitý round. Toto keďže dojebeme, to už by bolo veľmi slow. Pome, pome. A teraz pôjdeme tak slow do piče, že... Pome. Pome Ačko teraz, ne? Dobre, ja ti budu pizza zadu. Asi je to ten. Pára, pome. To ne, asi je. Pome, poď, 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 musíme tušiť. Asi tam jsem text, teda, smuka. Lídám med, lídám med. Plantujem, plantujem. Bídám, bídám. Nice. Good job. Já lídám tady úplně zezadu, aby nás neobešli. Já hlídám ti je zadu. No, tak hlídej bobu hlavně, ale. Vždycky čekám. Je tu vzadu. Nice, nice, nice. Excellent job, team. Get ready for the next round. Baby, dorovné jsme. Jo, no, pome. Let's go. Let's go. Search and destroy. Defend the objective. Jírám spodek. Jsem tu konkašnutý. Oh, je tam konkašnutý. Dole je konkašnutý. It's all up to you now. The squad's counting on you. Mám hodit sem, tak je koko. Time's almost up.
škoda, masi tam asi zali sme. Ja neviem, že si mňa obejde, víš co, ja sa ťa proste zdrhnem. To bolo 50 na 50, že proste mne dostane. Poďme to Ačko ako predtým. Hej. Bereš bombu. Pomkášujem predok. Lentujem. Na tedy tam pídám. Máš go úplne stále. Máš ho? Mám žen tam Semtex. Nemám. Je to je, je tady na bombe. Nice, nice! To bol kill Semtexom a odek, čekuj to. Och, toto, ty kokot, ja už som mŕtvy. Semtex dal kill, kvôli tomu to používa tie letály, to pomôže ako kuča. Co to bolo za fajnú kill? Ja, ale som si ho chcel pozrieť, bol by dobre. Dobre, pome, hu, pekne, ideme. Ja kurva, ja sa normálne bojím, ja idem tak opatrne. Vyrovnaná, vyrovnaná. Nice speed, nice. Je tu jeden. Nice. You ain't got shit on me. Let's go. Říká se, si nemá cenu mířit. Only for the... Ne, only. Pojme Bčko. Já si to pletu, kurva. Pome B, lebo teraz by už mohli ísť za to, že bolo zlo. Oni naházať smoka, nebo nenápadne? Ne, nenápadne. Okej. Vínam spodek, vínam spodek. Lentujem. Okej. Nahoru. Je tady jeden, je tady jeden. Bacha, jde defuznou bombu. Oh, moja chyba, sorry. Kontrolovali to, to byla chyba. Bčko mají moc kontrolovaný, to je blbost. Jo, no to je pravda. Nevadí, nevadí. Switching sides. Tam je defend teraz, jo, spome. Jo, no. Search and destroy. Defend the objective. Ale ubíjať spodek. Pavečko, rozjebali okno. OK. Ja si tam nejde. Je tu hore! Tu je hore, nado mnou. Jeden jde zadem. Oh shit, pušil do mě. Oba dva jdou zadem, možná že do váčku, klidně. Oh, what? Time's almost up. Oh, zavezeme. The bomb has been planted. Toto som vedel. Ty si taká voda, čo žijem. Ne, ja už som stlačal lečko, to zas bolé a neviem, kurva, ja už som to normálne stlačal. Ah. Nevadí, hej. Škoda. Switching sides. Fuck. Poďme, tady sa tady tady fafetí dôžití. Budem Ačko. Ačko? Ačko, Ačko. Ať jenom ho si jednou smukal. Bojím sa, aby ma tam ale nerašlo úprimne. Dobre, plantujem. Ja hľadám záda, pretože ja sa budem žiť znovu plantujem. Nice, nice, nice. Hodím tam znova smúka, jo. Je tu vpredu som ho asi videl, tuším. Kúknem. Let's go! Oh. Ty vole. Overtime.
Prosím, máme defet, to by máme bolo... defet, ne, budeme mít znova plant asi. Bčko nemá cenu, ale Ačko ví, že oni že dáváme, tak já nevím. Půjdem spome, spome underground. Okay. Okay. Já vlezu na midu a hodím ta smoka, ty můžeš pušovat do konce. Já pojdem, no do konce. Beat nice! Pušně, pušně, mám. No. Je tady, je na midu. Zalez, zalez, zalez! Je tam! Let's go! Let's go! Let's go, yes! Let's go! Jsme zpátky ve hře! Yes! Ty koko, toto bylo nejvící. Fuck you, man! Ty vole! Let's go! Oh, ty koko, co to bylo? Let's go! Oh, let's go! 0-2 na 2-2, tak to jako respekt. Oh! Ty vole! Mám nové slovo až husí kuži! A já ty koko, oh! Oh.